Haló, Dvořáková. A dobrý den, pane řediteli. Škola je zavřená? Ne, a že má Julián mysle na svoje věci? Na tělocvik? No to mi Julián neříkal. A no samozřejmě, že ne. A dneska jsou učitelé proti žákům, sportovní den? A tak já ho rychle zbudím. A Julián mi o tom vůbec nic neřekl a já se zase musím o všechno postarat. Juliáne, vstávej! Juliáne, okamžitě vylez z té postele. Mami, co tady děláš u mě v posteli? Okamžitě vstávej, za chvilku jsou učitelé proti žákům, ta soutěž. Já už ti zabalím věci a připravím něco na jídlo. Ach jo, no ředitel mi to včera říkala, že máš úplně zapomněl. Tak, věci mi snad už zabalila mamka, tak teď už budu moct jít. Tak mami, já už jsem nachystanej. Dneska máme ten sportovní den, ale my určitě vyhrajem. Juliáne, teď musíš něco jíst? Vem si aspoň ty jabka. Jo, mami. A sněs je na cestě do školy. A musíš být přece fit na tu olympiádu. A už do toho jabka kousni. Jo, mami. No tak já myslím, že se ještě pořádně neprobudil na tenhle sportovní den. A tak to první jabko jsem snědl, ale to druhý to už nezvládnu. Tady je teda ale děti, kde je, to bylo jasný, že přijde pozdě, nemůžeme ho diskvalifikovat nebo tak. Ne, to je můj nejlepší kamarád a ty ho nech na pokoji, slyšel jsi to, Mario? A to je skvělý, že nemusíme být ty první hodiny ve škole a můžeme to tady moderovat, viď? No tak Hanko, vy to tady všechno organizujete, tak já myslím, že bychom Juliana měli diskvalifikovat. No pane řediteli, to nepřichádá v úvahu a teď už dva žáci vypadli a máme náhradníky. A podívejte, tamhle už jde. Nazdár, děcka. A tak konečně. Juliáne, teď víš, že dneska je ta olympiáda, jak to, že jdeš tak pozdě? A Steve, ještě jsme nezačali, ještě nemusíš fandit. Tak a dneska máme sportovní olympiádu tady v tělocvičně. Dva žáci bohužel vypadli, za to bude Sára Mia jako náhradník. Ej, Juliáne, já tě varuju, já jsem nejlepší ve sportu a udělám všechno a ty nic. Co ti myslíš? Já jsem nejlepší ve sportu. Byl jsem nejlepší ve sportu ve školce a teď taky. Tak, všichni vás tady vítáme, učitelé proti žákům. Budeme mít tři disciplíny a v každé disciplíně dva učitelé proti dvou žákům. Tak, začíná pan ředitel a Sára. Pane řediteli, můžete začít. Tohle jste udělali jako disciplínu? To je úplně lehoučký. 3, 2, 1, teď! Vy si snad nemyslíte, že to zvládne. Už je skoro nahoře, no podívejte na to, už je v půlce. Ten je ale rychlej. Jak to, že to umí tak dobře? Vždyť je to jenom matikář a ředitel. A už jsem nahoře, tak kolik to je? 6 sekund, pane řediteli. Jak to zvládnu, to bylo hrozně rychle. Viděli jste to? Ode mě se můžete toho spoustu naučit. A já myslím, Sáro, že si tuhle rundu prohrála. Šáro, ty to zvládneš. 6 sekund, to teda asi nezvládnu. Představ si, že je nahoře koblížek nebo nějaký dort. Mio, prosím tě, to nezvládne. Mario, proč něco takového říkáš, teď jsme jeden tým, proč jsi tak zlej a nefandíš? Já vůbec nemůžu věřit tomu, že jste sourozenci. Tak, no nevypadá to zase tak špatně. Sára docela dobře začala. No, tak já jsem myslela, že to bude ten nejrychlejší. Sáro, Sáro, co se děje? Ty přece nemáš závraty, nebo jo? No, tak to bylo úplně jasný. To už je nejmín 20 sekund. Ale teď je to jedno, prostě fandi. Sáro, to zvládneš. A? Tak kolik to bylo? No, tak já myslím, Sáro, že ten čas nepřekonáš. Tak tohle kolo vyhrávají učitelé. No, to je milý to děcka. Já jsem se snažila. Já jsem vám to říkal, to bylo úplně napr, to ti teda říkám. Teď vůbec nejsi sportovní typ. Sáro, nic si z toho nedělej. On o tom nic neví, neboj, to ještě získáme zpátky ty body.
Ale Mario, tak to prostě zkus líp, ale nic si z toho nedělej, Sáro. Příště to bude lepší. No já nevím, doufám, že přijde nějaký sporty, umím. Tak, můžeme začít a... O, to nevypadá moc dobře. Au! Tam někdo natřel máslo, nebo co? To hrozně klouzalo. Co se ti stalo? To se není možný. To bylo zmanipulovaný. A vůbec, mě je to jedno. Já už s váma nehraju. To stejně byl nějaký podvod. No, tak to je teda skvělý. Jsme prohráli celý kolo kvůli němu. Tak, a teď máme tedy ještě otázku na organizátory. Tohle kolo jsme vyhráli tedy my, ne? No, samozřejmě, že jste to vyhráli vy. Je to 20 proti 0. Tak, a teď jdeme dál. Já se klidně postavím za Mária. Tak nějakou náhradu do našeho týmu samozřejmě potřebujem. To už nějak zvládneme, nebojte. Tak může to takhle fungovat, že ho jen tak přiberou? Nebo můžeme prostě hru ukončit, aby jsme vyhráli? Ne, já myslím, že Steve se může přidat a půjdeme do dalšího kola. Hurá, já jsem u vás, děcka. Tak a další disciplína učitelé vedou. A teď tu máme mistrovskou disciplínu. Kdo chce první? No tak... Já si nejsem jistá, já nejsem asi zase tak sportovní typ. No, já jsem ale sportovní mistr, to uvidíte, paní učitelko. Tak, Juliane, ukaž, co umíš. Tak, jako první, tady nahoru, a teď svíčka a otočka. Skvělý, Juliane. A teď druhá runda, druhá otočka. Ach, no, tak... To není špatný, Juliane. A tak Julián to určitě vyhraje tohle kolo. Já myslím, že paní učitelka něco takového teda neumí. A teď doskok. Uhu, voilà. Tak já tedy musím říct, že jsem neutrální, ale Juliánovi to teda pěkně šlo. Hurá, Juliane. No tak to bylo jedno z nejjednodušších cvičení. Tak já to tady vyzkouším. Tak a teď dopředu a hop. Odkud tohle umí? Že by byla dřív nějakým kroužku na gymnastiku? Tak a teď tady ještě doskok. No tak ta gymnastika se docela vyplatí. Tak co říkáš, Pio? Komu to šlo líp? No já myslím, že ten bod by měli dostat žáci. Juhu! Ale paní Žitelko, vy jste to teda... Zvládla opravdu dobře. Díky, Juliane, to je o tebe milý, ale tobě se to taky hodně povedlo. Co se s ním vybavuješ? Teď je to náš nepřítel. Nebo teda aspoň dneska. Vůbec se s ním nekamarádičkuj. Ale prosím tě, Maxi, jak něco takového můžeš říct, co jsou naši žáci? To je Julián. Víš, jak chce vždycky jenom vyhrát. No, Juliane, tak hodně štěstí. Juhu, viděli jste to? A teď ty, Steve. A teď další disciplína. A body jsou 20 k 20. A teď poslední disciplína. No, tak já to teda určitě zvládnu. Oh, tak já jsem nevěděl, že se taky účastníte, trenére. No, tak můžu začít. A teď skok přes tureckou bednu. Oh, no, tak to nevypadalo moc dobře. No tak jsem sklouznul, no. A myslím, že bych měl ještě jedno. Ne, to bohužel nejde. Každý má jenom jedno, jeden pokus. Tak a teď Julián. O, a skok. A přistání. Juliáne, ty jsi to skvěle zvládnul. No tak to jsou určitě body pro nás. A teď ty, Sáro. Mio, nechtěla bys si raději ty... Já to zase nechci pokazit, ale neboj, to zvládneš. Sáro, to určitě zvládneš. Pust se do toho, já ti věřím. Žáci prozatím vedou, ale teď vyrovnají učitelé anebo vyhrají žáci. Tak, milí žáci, myslím, že bych se raději vzdal. My tohle samozřejmě vyhrajem. No, pane řediteli, Sára
je skvělá sportovkyně a tohle je její disciplína. No, tak já nevím, jestli to bude jako u toho žebříku, ale Maxi, prosím tě, přestaň mě takhle šikanovat. Ale já je nešikanuju, je to jenom soutěž. Tak, já stojím, to bylo ještě dobrý, ne? No, tak to přistání nebylo perfektní, ale uvidíme, co udělá Sára. Sáro, to zvládneš! Sáro, do toho! Já ti to říkám, ta to zvládne. Ve školce v tomhle byla nejlepší. Ho, podívej na to, stojí na hlavě a skvělý přistání, Sáro! Ho, tak to určitě vyhrajeme! A to nemůže být pravda, my už jsme zase prohráli, musím si najít nějaký jiný tým. A žáci vyhrávají 40-20. Oh, Juliane, jsem byla tak nervózně, ale přece jsem to zvládla. Hurá! A 1, 2, 3. Žáci! Žáci!